Vítejte u dalšího videa ze stavby extrémně výkonného počítače. Tohle to zase jednou bude video z opravdu speciálního počítače, takže je mi jasný, že musím trošku víc vysvětlovat, co se proč zvolilo, protože některý lidi, kteří jsou zvyklí na to, že tak nějak znají, jak vypadá vyvážený herní počítač, tak budou říkat, to je totálně nevyvážený, podobně jako když stavím nějaký jiný počítače, který jsou zase zaměřený na něco specifického úplně jiného. Takže jak vidíte, tak základ tohoto počítače bude 10 grafických karet RTX 2080 Ti. To jsou nejvýkonnější herní grafické karty v současnosti a mají i obrovský výpočetní výkon. Samozřejmě, že první věc, co průměrného člověka na internetu napadne, je, že na tom bude těžit Bitcoin. Takže za prvé, Bitcoin už se na grafických kartách mnoho let netěží, alternativní měny podle mě taky nejsou výhodný a každopádně tento počítač není na žádný takovýhle nesmyslný těžení, ten je na skutečný grafický výpočty. Takže to aby bylo z cesty. Dále jde tady skutečně jenom o výkon grafických karet, neboli procesory, které jsou použitý. Bude to v dvouprocesorový základní desce, takže jsou tam použitý dva procesory. Jsou to procesory, které jsou velmi jednoduchý a jsou to 6jádrový 12vláknový procesory, neboli dohromady ty dva procesory budou mít 12 jader. O operační systém se budou starat tyhle dvě SSDčka, jsou to 500 GB SATA SSDčka, které budou zapojený v RAIDu 1, neboli ty data budou odolný proti selhání jednoho z těch disků, aniž by došlo ke ztrátě dat. A dále tato sestava bude mít zatím v základu dva 16 GB moduly, neboli 32 GB operační paměti, což je pochopitelně spíš podezřele málo. Je to kvůli tomu, že zákazníci měli zatím nějaký omezený rozpočet, ale samozřejmě uvažují o budoucím upgradeu. Tato sestava umožňuje obrovské možnosti budoucího rozšíření, co se operační paměti týká. Jak jste úplně na začátku videa mohli vidět, tak cena tohoto počítače je něco přes 600 000 korun. A určitě někoho z vás napadne, jestli tohle náhodou není nejdražší počítač, jsem kdy stavěl. Ne, není to nejdražší počítač, jsem kdy stavěl. Nejdražší počítač jsem kdy stavěl, ten stál něco jako 620 000 a na video z něj se můžete podívat napravo nahoře. Tam podobně jako v tomhle počítači k dosažení vysoké ceny bylo dosaženo použitím několika zařízení. Tehdy to bylo 18 TB SSDčkového prostoru, což před tím rokem a půl, rokem a 3/4 bylo opravdu hodně drahý. Tady zase naprostá většina ceny toho počítače tvoří těch 10 grafických karet. Podíváme se na naší speciální serverovou skříň, která je určená do standardního 19-palcového racku. Takhle ve výchozím stavu má výšku 4U, ale my tam uděláme jednu změnu, takže nakonec bude mít tato skříň výšku 4,5U. Když se podíváme zepředu, tak tady vidíme 24 pozic hotswapovatelných pro 2,5 palcový zařízení. Je to kompatibilní se SATA a SAS diskama, takže je možné toho dávat SSDčka nebo 2,5 palcový pevný disky. Dále vepředu máme tady tlačítko zapnutí, tlačítko resetu, to je takový hodně bezpečnostní, je jenom na třeba tužkou zmáčknutelný, a potom je tady hromada diod, který informují o stavu toho počítače. Takže jsou tam věci, které jsou známé i ze standardních stolních počítačů, neboli dioda zapnutí a dioda aktivity pevného disku. Mimo jiné je tady ještě dioda aktivity jednotlivých síťových připojení, na ty se podíváme zezadu, a potom jsou tady ještě další informační a upozorňovací diody, které se vztahují například k tomu, jestli neselhal nějaký zdroj nebo něco takového. Tak, dále se podíváme z boku. Tady potom úplně nakonec přimontuju ližiny, kterými bude možný ten server v racku vysouvat a zasouvat. Podíváme se úplně dozadu. A tady možná nejzajímavější jsou tyhle ty zdroje. Takhle na první pohled možná zajímavý nejsou. Ale když vám řeknu, že tyhle ty jednotlivý moduly mají výkon 2 kW, tak už to je celkem mocný. To znamená, že tyhle 4 moduly dohromady mají schopnost dodávat až 8 kW. Oni vždycky tyhle dva zdroje jsou redundantní, tyhle dva jsou redundantní, neboli dohromady to má reálný výkon 4 kW a můžou až 2 zdroje selhat, aniž by došlo k vypnutí toho serveru. Neboli jeden z těch dvou zdrojů může selhat a jeden z těch dvou zdrojů může selhat a pořád vám server poběží. Takže to je opravdu hodně výkonný a právě takhle strašně moc výkonný zdroje tady jsou potřeba, protože je možný tam narvat až 10 grafických karet, každá může mít spotřebu, dejme tomu 250 W, to je 2,5 kW, k tomu nějaký ventilátory vevnitř, které nejsou úplně zanedbatelný,
desítky pevných disků nebo SSDček a ještě k tomu procesory. Ještě jsem neřekl jednu věc, že tadyhle tu spodní řadu je možný ještě přikoupit jednu a dát ji i nahoru. Takže dohromady je možný do tohoto serveru namontovat až 48 2,5 palcových SATA nebo SAS zařízení. Podíváme se ještě vzadu na konektory. Vidíme tady VGA výstup, neboli starý analogový výstup integrovaný grafiky. To se u serveru dost často používá, protože tam není zpravidla potřeba žádný super kvalitní, vysoký rozlišení přístup. Většinou se stejně k tomu přistupuje po síti nebo něco takového a stačí jenom takhle jednoduchý. Takže je možný třeba ten server provozovat úplně bez grafických karet. Samozřejmě tím, že tam je tolik rozšiřujících možností, tak je pravděpodobný, že tam nějaký výpočetní akcelerátory budou, ale ty samotný nemusí mít grafický výstup, tak je možný použít tu integrovanou grafiku. Potom jsou tady dva konektory síťový. Tenhle ten konkrétní model, ten má gigabitový konektory, ale existuje i varianta tohohle serveru, která je prakticky úplně stejná. Jediný rozdíl je, že tam jsou dva 10 gigabitový konektory. Zákazníci říkali, že tohle to nepotřebují 10 gigabitový konektory, stačí jim 2 gigabitový. Tady ještě vidíte jeden konektor, to je taky síťový konektor, to je IPMI konektor, neboli ten slouží pro správu toho serveru na dálku a umí dělat takový hodně low level věci, jako restartovat počítač, koukat se, co má zrovna na obrazovce v BIOSu a tak dále. A dále jsou tady 4 klasický USB 3.0 konektory. Rovnou do těch čelních 2,5 palcových pozic osadím ty svoje 2,5 palcový SSDčka. Takže vyndám takhle krytku, vyndám tu plastovou část, to tam drží 4 šroubkama. Příslušenství ke skříni je takovýhle pytlíček plný hromady šroubků, které jsou připravený až pro všech těch 48 2,5 palcových zařízení. A ještě jsou tady takovýhle nálepky, které je právě možné na ty jednotlivé šuplíčky nalepit a taky jsou až do 48. Takže já teď 8 těch šroubků použiju a zároveň tady nalepím 0 a 1 na ty šuplíčky, aby bylo jasný, který jsou který. To je dobrý z toho důvodu, že například když bude nějaký problém, tak zákazníkovi můžu říct, vyndejte šuplíček, který má na sobě 1. Teďko SSDčka do těch rámečků se přišroubuju. První by byl, vidíme, že to je číslo 0, takže to osadím úplně doleva. A to teď udělám i s druhým. I druhý SSDčko je osazený, teďko se můžeme podívat dovnitř počítače. Teďko se koukáme na skříň ze zhora. Tady jsou 2 čudlíky, které je potřeba zmáčknout a ve chvíli, kdy jsou zmáčknutý, tak je možný ten vršek skříně, možná tomu někdy řeknu bočnice, protože to je standardně to, co se otevírá. Takže když ten čudlík je zmáčknout, tak je možný ten vršek skříně odsunout dozadu a tím se to celý otevře. Já vás postupně budu provádět tím, co zrovna vidíme. Takže v této části vidíme 4 ventilátory. Ještě tady z dole jsou další 4, ale já vám schválně ukážu vlastnosti těch ventilátorů. Jsou to ventilátory, jestli tam vidíte, které jsou napájený 12 V a jsou určený až pro proud 4,5 A. To znamená, že mají teoretický odběr až nějakých 50 W. Vzhledem k tomu, že z těch ventilátorů tam je 8, tak teoreticky je možný, že jenom ventilátory v této skříni budou odebírat 400 W. Ano, to je hodně a ano, udělají fakt velký průvan. Jak takhle vidíte, jak jsou hotswapovatelný, ten je konektor, stačí jenom vycvaknout, zacvaknout, je možný je vyměnit. Další věc, kterou vidíme, je tato část, která je taková zvláštní, taková plastová, a to je takový větrný tunel, který, jak vidíte, tady možná takový tubky, tak právě vzduch z těch ventilátorů to směřuje takhle. Především kvůli tomu, že pod tím jsou pasivní chladiče procesoru, takže na ty se koukneme za chviličku. Abychom mohli ten větrný tunel odendat, tak musíme tu kovovou část, která zpevňuje tu skříň, aby se tady nějak neprohla, tak tu musíme na jedné a na druhé straně odšroubovat. Teď můžeme ten vzduchový tunel odendat. To je takováhle celkem dost forová plastová věc. Konečně vám můžu ukázat, jak to v té skříni vypadá. Takže běžně i servery vypadají tak, že jedna základní deska, která nese i procesory, i paměťové sloty, i sloty pro
grafické karty nebo nějaké rozšiřující karty. Ovšem tenhle layout je hodně speciální, protože tady je základní deska, která nese procesor, paměťový sloty. Vidíte, že tady je hromada. Tato základní deska podporuje až 3 TB operační paměti. Ovšem ty sloty pro rozšiřující karty, ty jsou na speciální desce, to je, tomu říká dceřiná deska. A právě vidíte, že tady těch slotů je hromada. Umožňují osadit až 10 dvouslotových karet. To je přesně ten náš případ, že to bude 10 dvouslotových grafických karet. A nebo umožňuje osadit 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 8, řekněme, grafických karet a potom ještě další 4 nějaký jiný karty, například nějaký strašně rychlý síťovky nebo nějaký diskový řadiče nebo tak. Jak jistě víte, tak tyhle ty procesory nemají tolik PCI Express linek, aby bylo možné do všech těch slotů vést 16 linek. Tak a to je řešený tak. Tyhle ty procesory mají něco jako 40 PCI Express linek každý. Ale tato konfigurace je super zajímavá tím, že všechny ty linky vedou jenom z jednoho procesoru. To je z toho důvodu, že pro různý strojový učení a GPU akcelerace a tak dále je strašně dobrý, když ty karty umí komunikovat spolu a není tam žádný mezistupeň. Kdyby to bylo tak, že půlka těch slotů komunikuje s jedním procesorem a druhá půlka by komunikovala s druhým procesorem, tak kdyby jedna karta, která je připojená sem, chtěla komunikovat s druhou kartou, která je připojená sem, tak by ještě tam byla prodleva pro komunikaci procesoru s procesorem. A právě tato konfigurace, to je úplně speciální, říká se tomu takzvaný Single PCI Express Route. To znamená, že všechny tyhle ty konektory jsou vedený z jednoho PCI Express routu z jednoho procesoru, neboli všechny, to myslím z CPU 1, takže všechny tyhle ty konektory, ty komunikují spolu přes jeden procesor. To je taky další zajímavá věc, že tady jsou použitý procesory, které jsou jakoby jednu generaci starý. Tohle to je socket 2011.3, neboli tam jsou procesory Xeon E5 V4. A v současnosti už jsou na trhu Xeon Scalable, který mají socket 3476, já si to číslo ani nepamatuju. Ovšem, ty mají ten rozdíl, že sice mají tuším o 4 PCI Express linky víc, ovšem tím, jak tam není takový ten ring bus, ale je tam takový ten síťový bus, tak tím ten jejich PCI Express route není jeden, ale je jich tam, tuším, že tam jsou 2 nebo 3 v tom jednom procesoru. Takže z tohoto důvodu je vhodnější vzít tuhletu, řekněme, jednu generaci starou platformu, protože ta pro konkrétně ten účel je mnohem vhodnější. Tím jsme zabrousili do hodně technikálí, který možná ani řada z vás nechtěla vědět. Mimochodem, kdyby vás to zajímalo, tak na Serve the Home o v zásadě velmi podobné konfiguraci vyšly nějaký články, tak když tak se můžete dole pod videem podívat, tam na ně dám odkaz. Nicméně, tím jsem ještě nevysvětlil, jak je možný, že z jednoho procesoru se vede tolik linek. To vysvětlou tyhle ty chladiče. Je to tak, že ty PCI Express linky, které vedou z jednoho procesoru, jsou vedený sem, tady se to rozdvojuje a tady se to ještě znovu rozděluje. Tohle to jsou, tuším, že 96-linkový PCI Express switche, které jsou hrozně drahý, ale umožňují právě to, že z 16 linek vytvoří 80 dalších, něco takového. Jakože je to taková velká křižovatka, která umožňuje právě všem kartám komunikovat plnou rychlostí. Samozřejmě tu rychlost sdílej s jedním procesorem, takže to je naprosto speciální věc. Ty grafické karty, které budeme používat, samozřejmě potřebují napájení a k tomu tady na té základní desce jsou, jak vidíte, 8-pinový konektory, tady je 5, tady je taky 5, to znamená, že dohromady až 10 8-pinů a ty kabely, tak ty jsou takový ty rozdvojený, takže jsou to z jednoho 8-pinu, je 6 plus 2 pin a 6 plus 2 pin, neboli je možný zapojit až 10 grafických karet s 8-pinovými konektorama. Další věc, která je zajímavá, je tady 4 SATA konektory, tady jsou další 4 SATA konektory, ty jsou vedený dopředu, i tady je to vedený dopředu a tam je backplane, neboli aktivní elektronická součástka, která z těch dohromady 8 SATA konektorů, a to podporuje i SAS, neboli SATA SAS konektorů, rozděluje, aby ta rychlost byla sdílená mezi všema 24 SATA nebo SAS zařízeníma, co je možný dopředu zapojit. Takže pokud tam budete mít 8 nebo míň těch SATA SAS zařízení, tak všechny pojedou plnou rychlostí. Pokud jich tam zapojíte až 24, tak pokud byste náhodou na všechny zapisovali nebo z nich četli zároveň,
tak by jeli třetinovou rychlostí, protože 24 děleno těch 8 konektorů. Pak tady jsou ještě dva žlutý SATA konektory, to jsou takzvaný SATA DOM konektory, to znamená, že tyhle ty konektory mají i vlastní napájení a je možný na ně dávat takový speciální maličkatý SSDčka, ze kterých je možný rovnou bootovat. Stejně tak je možný osadit tadyhle USBčko, tenhle je USB typu A, takže je možný tam dát nějakou, řekněme, flashku a rovnou z toho nabootovat například operační systém. Tím jsem vysvětlil snad úplně všechno. Pokud by vás ještě něco zajímalo, budu rád, když mi dotazy napíšete do chatu, do komentářů pod video a já vám na to odpovím. A teďko se pustíme na osazení procesorů a těch paměťových modulů. Tak aby se vám tam trošku líp koukalo, tak já tuhletu řadu ventilátorů vyndám a pustíme se do osazování. Vzhledem k tomu, že se jedná o dost klasický sokety 2011-3, tak je to montáž jako všude jinde, neboli tady na soketu identifikujeme šipičku, ta je tady, stejně tak tady je to tady. Soket otevřeme, připravíme si procesor, na procesoru identifikujeme šipičku, ta je tady. Sadíme procesor šipičkou k šipičce. Můžeme to celý zavřít. Totež uděláme i s druhým procesorem. Potom ještě osadíme paměťové moduly. Vzhledem k tomu, že tady naše konfigurace ta je taková, řekl bych možná dočasná, taková naprosto základní, tak ta používá jenom jeden modul ke každému procesoru. Takže tady se jedná o slot, který se jmenuje A1, tady se jedná o slot, který se jmenuje E1. Jsou to klasický registrovaný ECC DDR4 paměti. ECC znamená, že mají podporu opravy chyb jednobitových. Pro chlazení procesoru budeme používat takovýhle pasivní chladiče, který mají 3 heatpipy, jedna, druhá, třetí. Už mají předaplikovanou teplovodivou pastu, takže teď mi stačí ten chladič přiložit na procesor. Možná si všimněte, že tyhle ty procesory nemají čtvercový ten soket, respektive ty díry, že nejsou čtvercový, ale jsou obdélníkový. Tomu se říká právě obdélníkový nebo úzký ILM, ten montážní mechanismus. Takže kdybyste náhodou chtěli sem dávat jiný než tyhle ty pasivní chladiče, tak je potřeba sem dát chladič, který právě podporuje tohoto úzký ILM. A teďko přišroubu. Nulová šance. Ano. Jediný tvůj divák bude něco takového někde stavit. Ano. A někdy možná v budoucnosti. Aha. Ale bude jeden. Tím je základní montáž hotová, takže můžeme zpátky osadit ty ventilátory, protože už tam nepotřebujeme se nějak složitě dostávat rukou. Teďko všecko otestuju, že funguje a za chviličku se vrhneme na osazování těch grafických karet. Osazení první grafické karty vám ukážu z tohohle úhlu, ostatních 9 grafických karet vám ukážu přímo ze zhora. Takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat jednu grafickou kartu, budeme potřebovat odmontovat 2 zadní záslepky, budeme potřebovat první slot, kam se ta dvouslotová grafická karta osadí, a budeme potřebovat jeden napájecí 8pinový konektor, kam se zapojí ten kabel, který na jedné straně se zapoje do té základní desky a na druhé straně má 6+2 pin a 6+2 pin. Neboli naše grafická karta, která má 2 napájecí 8 piny, bude plně napájena. Takže jako první odmontuju 2 ty zadní záslepky. Potom zapojím konektor do základní desky. Vezmu grafickou kartu a osadím ji do prvního slotu. Všechno sedí perfektně. Grafickou kartu zase přišroubuju. A ten 8 pin a 8 pin zapojím. Takže teď nám tady budou takhle trošku přečuhovat kabely, s tím jsme počítali, proto jsme pořídili ten vršek s hrbem. Teď udělám to též s ostatníma 9 grafickými kartama.
Teďko pozor, přichází výjimka, tady je jeden slot, který je připojený na druhý procesor, neboli všechny sloty jsou připojený na procesor číslo 1, to je ten, a ten slot 16 rychlostní, ten je připojený na procesor číslo 2. Takže dejme tomu, kdybyste tam chtěli dát nějakou tu 100 gigabitovou síťovku nebo nějaký velmi náročný 16 rychlostní zařízení, tak je to možný a to bude komunikovat s tím procesorem číslo 2. Neboli my ho teďko přeskočíme a tady zase budeme montovat dál. Teď už máme všechny součásti osazený, SSDčka, procesory, paměti a především všech 10 grafických karet RTX 2080 Ti. Jak jsem říkal, tak tady jsme si museli už při nákupu a výběru komponent dát pozor, aby bylo možné osadit vršek té skříně, protože ten původní vršek, který byl úplně rovný, ten mi nefungoval. Takže jsem pořídil takovejhle vršek s hrbem, který má hrb právě v místech, kde jsou tyhle kabely. Takže teďko bude možný ten hrb osadit a krásně všecko zavřít. Potom se pustím do instalace. Už jsem předtím bez těch grafických karet udělal první instalaci. Otestoval jsem, že všecko bez karet funguje. Takže teďko já udělám další instalaci, nainstaluji všechny grafické karty a potom se podíváme na nějaký benchmarky. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte like, budu rád, když dáte nějaký dotazy do komentářů, především k základu toho počítače. Ještě jednou zopakuju, není to na žádný Bitcoin. Ještě jsem stavil jednu velmi podobnou sestavu, zhruba před rokem a půl, kde byl jeden procesor a 4 grafické karty. Tak to byla taková ze současného pohledu už demo verze tohoto velkého počítače. Tam ta minulá sestava byla určená na nějakou umělou inteligenci, nějaký trénování umělé inteligence, přestože jsem si původně myslel, že to bylo na grafiku, ale nakonec jsem se dozvěděl, že to je na umělou inteligenci. Tak na tu minulou sestavu se můžete podívat napravo nahoře. Teďko tato sestava, to je vysloveně pro grafiku a podíváme se na ty benchmarky. Tady vám ještě ukážu, jakým způsobem se dá přepínat rychlost ventilátorů. Teďko je to nastavený pro optimální rychlost, to znamená, že aby to bylo co nejpomalejší a zároveň aby byly dobré teploty. Takže hlučnost přirovnal bych to k velmi hlučnému stolnímu počítači, co se serveru týká, je to úplně krásný. Teď když to přepnu na Heavy I/O Speed, to znamená, že tam se dá nějaký náročný výpočty, zjednodušeně řečeno, tak to bude podstatně hlučnější. A teďko si poslechněte, jaký to bude, když to dám na úplně plný pecky. Tady nalevo jste si mohli všimnout, že tady jsou ještě navíc otáčky, on se to refreshuje vždycky jedno za pár sekund. Neboli tady jste viděli, že ventilátor jel zhruba 12 000 otáček za minutu. Mimochodem v té levé části tady vidíte, že je právě monitoring prakticky úplně všeho, co je v tom počítači. Neboli tady těch 8 odsoupovatelných ventilátorů, včetně jejich otáček. Teď jedou na těch relativně mírných pro tenhle počítač 3300 otáček za minutu, tady jsou různý napětí, jakým způsobem jsou změřený, potom je tady možný monitorovat všechny teploty, procesor 1, procesor 2, tady nějaký napájecí obvody, tady třeba paměťový moduly, dále tady ta ovládací utilita vidí všechny 4 zdroje a například tam i vidí, jaký mají na sobě otáčky, nebo teďko tady to hlásí necelých 5000 otáček, jeden ventilátor, druhý ventilátor zhruba 4000 otáček, teplota nějakých 24 až 36 stupňů, pořád se to aktualizuje. Tak teď se podíváme na nějaký benchmarky. Obecně řečeno v současnosti v Blenderu nefungují grafické karty řady RTX, protože ty mají CUDA 10, zatímco Blender ještě normálně nepodporuje CUDA 10, ale já jsem udělal jednu takovou obezličku, takže jsem grafické karty RTX v Blenderu zprovoznil. Počítejte s tím, že udělám nějaký kratoučký video, kde budu ukazovat, jakým způsobem se tohleto dá zprovoznit, takže i vy s nějakou vaší novou RTX grafickou kartou budete moct renderovat v Blenderu. Takže pustíme ten BMW benchmark, taková klasika.
Tím, že tam je 10 grafických karet, tak všechno, co ošahává grafické karty, trvá spustit mnohem díl, protože si to potřebuje popovídat s jednou, s druhou, s třetí, s další grafickou kartou. Všechny se ohlásí, že jsou v pořádku, že jsou připraveny na rendrování a teprve potom je možný, aby to začalo fungovat. Takže například potom, když vám třeba ukážu GPU-Z nebo něco takového, tak i tam je to takovýmhle způsobem pozdržený. Takže tady to maximalizuju na celou obrazovku. Podíváme se na nastavení. User Preferences, tady máme systém napravo. Vidíte, že jsem zvolil CUDA a tady máme všech 10 grafických karet, že jsou používaný pro výpočty. Já už mám takhle uložený, dáme Save Settings stejně. Napravo mám nastavený, aby byl GPU compute a spouštím to úplně ve výchozím stavu, jak je to v tom failu uložený, neboli neměním tady nic v performanci, neboli neměním tady velikost stylu. Tohle to není optimální pro 10 grafických karet, ale vzhledem k tomu, že ten benchmark prostě nechávám proběhnout vždycky takhle, tak to i tentokrát takhle udělám. Potom je tady sampling, je tady 20 samplů, zase to není žádná super kvalita, ale protože vždycky jsem ten benchmark dělal v tomto nastavení, tak i teď to tak udělám. Takže dáme to renderovat a tam skutečně uvidíte, že tam bude 10 tilů, 10 takových čtverečků nebo spíš obdélníků, který se budou renderovat zároveň. Každý ten obdélník to je jedna grafická karta. Tak jdeme na to. A máme ho to. No, teďka je to hotový, takže ten výsledek je nějaký 16,71 sekund a jak znovu opakuju, vůbec jsem to neoptimalizoval na nějaký velký tile nebo něco takového. Ještě jsem se ani nekoukal, jaká tam byla spotřeba, tak na to se podíváme za chviličku. Já pustím kameru, aby to bylo vidět. Tady, neboli kolem nějakých těch, řekněme 75 W, to lítá, tohle to je kolem 50 W, řekněme 50, máme 60. Tady je teďko 59, tady je 79. Takže tohle to je teďko spotřeba v klidu. Když to se tak podíváme, tak to je kolik? Řekněme nějakých 140, řekněme necelých 300 W spotřeba takhle prakticky v klidu. Tohle je vždycky ta dvojice, nebo tohle je ta jedna redundantní dvojice, tohle je ta druhá redundantní dvojice. Já vám schválně ukážu, co se stane, když třeba teoreticky by jeden z těch dvou zdrojů selhal. Takže prostě vezmu tohleto, počítač začne řvát, ale všechno pořád poběží. Řve a všechno běží. A zase je to všechno v pořádku zpátky. A teďko úmyslně, aby to bylo, abyste viděli trošičku víc ten vývoj a aby to taky delší dobu trvalo, tak jednak tyhle ty tily, ty zmenším na polovinu, nebo jich tam bude víc dohromady a zároveň to budeme renderovat ne na 20 samplů, ale třeba na 50 samplů, to prostě bude trvat trošku díl. Nebo teďko už ten čas vůbec není srovnatelný s tím, co jsme počítali teďko. Teďko to dělám úmyslně jenom kvůli tomu, aby to trvalo delší dobu, abych tam já dokázal zaznamenat, jaká je spotřeba, když to takhle renderuje na plný pecky. Vidíte, zase 10 tilů, tentokrát jsou ty tily menší. Pořád to počítá. Teďko vidím jeden zdroj nějakých 420, druhý zdroj 420. No, teďko je to zhruba 1700 W spotřeba. Takže teďko je jako 1700-1800 W, no, takže teďko to jede hodně na plný pecky. To je úžasný, se mi naprosto líbí. Ještě tak dobrý. Prostě pustíte výpočet 10krát rychlejší než na jedné grafické kartě. A je to. Neboli takovýmhle způsobem to funguje. Mimochodem, Blender funguje na 10 RTX 2080 Ti. Myslím si, že tohle to nikde jinde na internetu vůbec není. Další věc, někdo v nějakých komentářích, když jsem dával na Facebook, tak mi tam dával odkaz na nějakou GPU-P. Já jsem o tom nikdy neslyšel, nicméně jsem se na to podíval a koukal jsem se, že tam jsou nejlepší výsledky, já vám to možná ukážu. GPU-P rekord. GPU-P na 1 miliardu míst, takže nejlepší výsledek, tady světový rekord je 0 sekund
a 991 milisekund, nebo 0,991 milisekund je podle všeho světový rekord teďko. Jo, já to schválně takhle nechám otevřený. Tak, tady se podíváme, já jsem ten program nikdy nepoužíval, takže netuším, jestli třeba nastavuju správné věci nebo ne. Tady se nastavíme, aby to bylo všecko kuda. OpenCL asi ne. Vůbec nevím, jestli tady něco mám měnit nebo ne. Každopádně tady je nějaký 1B, jakože miliarda hvbot both. To je asi správně, tak to zkusíme pustit. No to chvilku dělá jakože nic. A potom to dělá BRM a za půl sekundy to udělá výsledek. Tak, si schválně počkáme. Schválně, jestli budeme lepší než světový rekord. Mimochodem ten světový rekord, já se na to pak ještě podívám. Teďko nechci vůbec šahat, abych do toho nějak nezasahoval. Vidíte to? 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. Máme hotovo, máme spočítáno. P calculation done. OK. A vidíte, my jsme spočítali P na miliardu desetinných míst za 0,529 sekund. Neboli máme výsledek téměř dvakrát vyšší. Neboli výkon je téměř dvakrát vyšší, neboli doba výpočtu je téměř poloviční proti dosavadnímu světovému rekordu. Když už tady mám takhle výkonný počítač, tak rovnou pustím i benchmark ve V-Ray. Úplně přeskočím tu procesorovou část, protože tyhle ty procesory, jak už jsem říkal, jsou relativně slabý. Zajímají nás tady grafické karty. Když jsem se koukal na nějaké jiné výsledky V-Ray, tak jsem zjistil, že tenhle ten benchmark celkem rozumně škáluje zhruba do 4 grafických karet a další už jsou celkem na nic. Takže předpokládáme, že nejlepší výsledek, co nás může čekat, je tak jako kolem 22 sekund. Tímto pádu slušně. 21 sekund, tak to je hodně dobrý výsledek. Schválně se můžete podívat, já jsem se tady koukal na nějaké výsledky a tam skutečně takovýchhle hodnot dosahovaly 4 jiný nejvýkonnější grafické karty, takže vypadá to, že V-Ray už přes 4 grafické karty prakticky vůbec neškáluje. Jenom kdyby vás to zajímalo, tak tady máte výsledek. Takže když se podíváme na správce úloh, to je na záložku výkon, tak tady můžete vidět všech 10 grafických karet RTX 2080 Ti. Procesory, jak jsem říkám, jsou celkem slaboučky. Ty jsou tam jenom kvůli tomu, aby tam bylo všecko možné na ně napojit, ale jinak ty tam skutečně netvoří tu hlavní výpočetní sílu. Tak a ještě se podíváme na správce zařízení, kde vám taky ukážu všech 10 RTX 2080 Ti. Tady máme všech 10 RTX 2080 Ti a tohleto nahoře, co vidíte, to je ta integrovaná grafika, která je na té základní desce, o té jsem vám povídal. No, to by mohlo být tak nějak všecko, ještě vám tady ukážu, jasně, na Blender ten jsem vám ukazoval a tadyhle, jak to vypadá v 3D Marku. 3D Mark trvá jako strašně dlouho, zase než si pošává všechny grafické karty, to ani nebudu pouštět. To není scrollovat, takže tady vidíte všech 10 těch grafických karet, že v 3D Marku jde vidět. Pochopitelně 3D Mark nevyužívá všechny grafické karty zároveň, nebo ani nemá smysl ho pouštět, prostě jsou tam slabý procesory a byl by to výkon jakoby jedné grafické karty, takže to nebude nic zajímavého. Toto rozhodně není počítač na hry. A ještě jedna věc, vážil jsem ten počítač a celá ta počítačová skříň, včetně ližin, váží 44,5 kg. Což je fakt hodně. Standardní jako hodně těžký počítače mají třeba 30 kg, tady třeba 20 kg tvoří jenom těch 10 grafických karet, ještě celý je to ocelová skříň, je to fakt těžký. A doufám, že se vám tohleto video líbilo, zase po dlouhé době to bylo něco fakt super speciálního. Pokud budete mít nějaký dotazy, budu rád, když mi napíšete do chatu a budu rád, když tomu videu dáte like. Znáte, jak YouTube funguje, prostě veškerý reakce diváků strašně ocení. A budu rád, když se zase podíváte na nějaký video příště. Tak jo, díky za pozornost a čau.